No nic, já se budu muset pokusit toho třetího šuliho prostě a jednoduše najít. Otevři se. Jo, tady jsem byl. A nebo nejprve umřu a potom teprve. Protože tenhle zvuk mě strašně irituje. OK. OK, no dobře, tak já umřu. Au. A tím bavím, že jo, toho nepříjemného. Blbě, že už nemám nanity na to, takže... Do prdele, proč? Ne. Ne. Kurňa. Quick save bylo tohle, sakra, teď nevím. Dejme tomu, že tohle. Dáme tohle. Jsem narazil docela zásadní problém tohle, jako. Ups. Třebu OPS přemostění. Otázka, je tam vůbec něco? No asi jo. Au. Fuck you. A sakra, blbá strana. Jdeš pryč. Sakra. Já vím, že jdu blbě. Já to jenom chci obejít. Abych se... Chyba ta opice, že? Nebo další opice, přesně řečeno. Já nevím, kam šla, takže já mizím. Fu. Uznávám, ty se na tom celkem špatně kvůli tomu toxinu. Ale já nevím, kde by ten třetí Boris mohl být. Napadá mě, že by třeba vlezl sem, jako k té doktorce? Tak můžu to zkusit. Ne, já jsem nechtěl stolek, já jsem chtěl doktorku. O? Můžu to? Ne. No, to byla vždycky taková ta situace ve starých hrách, když jste se dostali do takovéhohle problému a teď jste byli prostě v říti. No nic, tak já půjdu asi od začátku zase. Musím ho prostě najít, něco jsem musel minout. Postupně, jo. To nejsou červy. Items dropped.
Jo. Já vím. Třeba jedno detoxikační sféru. Ještě jedno myšleno. Co mi chcete říct, že jsem tady nebyl? Ty děláš srandu, já jsem lama. Ahoj, opičko. Já se nechám zabít. No, všichni do mě pojďte, vole. Jo, super. Já zkusím někde zkrasit nějaký prachy. Protože tohle se nedá. Něco prodat nebo něco takového. To jsem mimochodem byl. Jo, tady jsem byl. Co to mi chcete říct, že ti pavouci jsou i tady, jo? Oh, můj bože. Nejprve bych si to mohl otevřít, že? Jo, ha, blbe. Blbče. Hi there. Please make your selection. No, super, klasika. No, a to jsem přesně čekal. Já samozřejmě na to nemám prachy, že jo? Tak umři. A počkat, co je tady? Aha. Ježišmarja, to bylo hrozný. Hele, co je tady? A jo, vlastně mě došly peníze, no. Já jsem na tom teď špatně, jako, přiznejme si to. Říkali, že se nedá něco prodávat, nebo jestli takhle. Teda... Na co jsou ty cigarety třeba? Máme se. Pohlucuji si z půl hodiny. Tak já to zkusím, ale jako... Zahodíme třeba... Třeba? Teď jsem to za to, nebo? To mi nepomáhá, bohužel. No nic, já si budu farmit, já to normálně nastříhnu, až budu vyléčený a budu mít nějaký prachy, takže moment. No a nakonec to budu muset udělat takhle, no. Víte, co jsem zjistil? Což jsem teda zjistil dost pozdě, no, ale zjistil jsem, že dokonce i ty jednotky... A on se tím zabil sám. Že dokonce i ty chirurgické jednotky, které tady leží. No přesně řečeno, tady jsem ještě žádnou nemám, ale... Mizím. Ale tam ty chirurgické jednotky, které byly níž, že jo, předtím, tak ty taky stojí nějaký prachy.
Takže když jsem tenkrát tam pobíhal jako kretén a furt jsem se healoval, tak jsem si neustále ubíral peníze. Ježiš, já jsem takovej hňup. Hňup. Tady jsem byl. Jdu sem. Musím ji najít. To jsem přesně chtěl. Ach jo. Tohle baterka, kterou jsem si nevzal. Ale to je demence, jak jsem se tenkrát neustále... Pamatujete si, jak jsem používal to rychlostní sérum, že jo? A furt jsem pobíhal tam a zpátky. Takhle co je? Tak... Tam jsem si musel ubrat tak neuvěřitelně velké množství peněz. Ale to bude vo. OK. Tak já zkusím rychlostní sérum. Není to ten cyborg náhodou? Jo. A vajs. Sakra, lékárničku bych zrovna chtěl. To je Ice Pick. Jo, jedno úspěšné hacknutí, jo. Ale lékárničku bych chtěl. Tak já použiju tohle. Výborně. Já nechci EMP pušku, já chci ten. Výborně. O můj bože, já jsem to dal. Cybernetic modules. Choose your upgrades wisely. Ano, madam. Uf, vládl jsem to. Ale to přiznávám, to jsem našel úplnou haluzi. Já jenom se mě zarazilo, že jsem tady nikdy nebyl, že tady je pořád ta kamera. Tak jsem sem šel a... Tak, kde je trošku ticho. Takže on ji zabil. Chuděru. Přemýšlíme, jestli mám jít doplnit. Aspoň sem naběhnu rychle. Fú, opičko. Čo, kam běžel? Aha. Nenápadně. To bylo tady, že jo? Oh shit. Já vím, co to je. Ale já jdu tudy. Takže si musím dostat do toho power něco. Power admin, jo. Mám napřaženo, tyjo. Pavoci dole by měli být mrtví. Ups. Takže to je jeden problém vyřešen. Jo, neslyšíme, takže byl mrtvý. Haló?
This is Xerxes. Primary data loop infiltrated. Primary data loop infiltrated. You have much for a thing of such small consequence. Now proceed to the recreation deck. Do not dawdle. I lust for my revenge. Ano, trenére. Už jdu. To váhalo, že se... On se ještě, že ho zabil sám, jak tam na něho furt padaly ty výbušniny. Tady má Vimax. Proto jsem mu taky moc neubíral. Tak jo, je to všechno. Dámy a pánové, můžu odsud konečně vypadnout. Yes! Ho! Oh. Nová oblast, konečně. Uch, člověk! Delacroix, it's me, Cortez. We're locked in here. Hey, who are you? Shit! Utíkej! Utíkej! Dobrý plagát. Oh. Ty by to chtěl granát. A já půjdu schovaně sem. Vybitý článek. Ale vybitý článek by se mi mohl hodit. Co mám zahodit, že jo? Já víte, co já zahodím? Já zahodím páčidlo. Tady nemám přístup, předpokládám. No jasně. Your colleagues have managed to set up a transmitting station in the athletic sector of this deck. The transmitter is intended to send a message to the Earth to warn them of the events that have occurred in this ship. No, s tím já souhlasím. However, it will also draw power away from Xerxes, making him vulnerable to my will. Once you do this, I will control the primary data loop. The anal. No sakra, ona se zastavila taky, ale já jsem utíkal před tím rojem, že jo? Tak. Your colleagues have managed to set up a transmitting station in the athletic sector of this deck. The transmitter is intended to send a message to the Earth to warn them of the events that have occurred in this ship. However, it will also draw power away from Xerxes, making him vulnerable to my will. Once you do this, I will control the primary data loop. The annelids are unaware of its presence, but guard the area for their own purposes. Find the transmitter and activate it. Ano ty. Co na to furt je, že tady? Nebo už ne? A vypadá, že ne. Kapu neper doleva teda, když už jsem sem šel. Ahoj. Zezadu. Výborně, peníze, haleluja. Jo, to byla zase... granáty, no dejme tomu. Orgán věc se srojem. To mám vyzkoumaný. Tady nic.
To mělo být jenom nějaký toxin nebo něco takového. Co se tam... Ahoj. Díky za čipsy. Jak vytáhnu? Nevytáhnu. Jo, hele. Fuj, ta jebe. No, jenže na to já nemám... Na to já nemám skill. Na EMP pušku. Ale děkuji, madam. Jo, hele. Okay, Delacroix. Yang and I have got the transmitter almost ready to go. Once it's up and running, we'll be able to warn Earth. Frank split up the transmitter code and uploaded it to a number of art display terminals throughout this deck. Mm-hmm. Just cycle through the art and you'll find a piece of the code. I don't think the worms will spot this. I don't figure they got much of an interest in the Great Masters. Takže obrazy. Já jsem viděl, že jednoho dne bude něco s obrazama. Už je to tady. To jsou malí nějací. Ty vole, jak to, že je nemůžu trefit? Taky malý svíně. Tak rovno jedno použil. A rozhodně teď si dám asi nějaký jiný skill. Pyrofield, to bude dobrý. Jo, to musím dělat ručně. To mě trošku štve, no, ale jak to se dá dělat. A vlastně teďka spíš potřebuju tohle. Jo, tak to bylo nějaký jednoduchý. Až podezřele jednoduchý. The eggs we found near the observation chambers are different from the ones in Hydro. They release some kind of disgusting flying swarming thingies. Jo. Bullets don't do anything. Bullets, for Christ's sake, I never even fired a gun before this morning. Oh, no, shit happens, děvče. Takhle, tak nevím jestli, ale jak půjdu sem. Tohle vypadá dost děsivě. No jestli si mám vybrat, tak jdu sem teda. Vá, granát! Já výborně. Tady potřebuji přístup? Aha. Oprava 15%, tak to bych mohl dát. Aha. A mohl bych to rovnou i hacknout, čekejte ale. Parisápě, prosím, no snad to dám. Aha. Fuck. A když to udělám takhle, tak můžu pokračovat. Jo, aniž by mě to něco stálo, tak to je super. Doufám teda. Mám 52, jo, tak uvidíme, jestli mi to klesne nebo ne. No, to je super. Jo, měl jsem tam 47 teď. Počkat, cože?
Jo, ono se to automaticky dělá. Tak nic. Tak najdu klíč, to bude možná jednodušší. Co to bylo? Zničené dveře, no shit. Z nich něco vyleze potom. No, dobrý den. Tahle laserová pistole je skvělá. Jenom je škoda. Jídelna. Odvotím sem. Aha. Super. Holy shit. Co to sakra? Jo, díky za tip. Já tu, když jsem si to procházel a snažil jsem se sehnat nějaký prachy, tak jsem si četl, k čemu jsou ty baterie. Protože mi přišlo divný, že jich mám tolik. Takže se to tím nabíjí. No, umývejte si ruce, jo, díky. Díky za tip. A mrtvý, škoda. Crowd jump asi nefunguje, co? Ale můžu použít tady tu svoji schopnost. Ale v hrozným stavu. Tak nic. Aspoň ty náboje. Jo, ještě toto. Výborně. Čiže už mám 63, mohl bych je zase někdy použít. Ale to nejde. To se mi nelíbí. Listen, there's one escape pod Xerxes didn't eject, but it's busted. I managed it functional, but I don't know how long it can stay that way. Uh-huh. Make it there, Tommy, with or without me. If I don't get there, I want you to pod and go. You understand me? Take it and go. Myslím, že tak se zachráním. Nakonec. Že právě použiju tady ten